Čus, z našeho One Bloku, Sky Bloku, zase smaky. Čusík. Dneska lidi, můžete si všimnout hned teď, momentálně, že už se brzo blížíme k další fázi, protože jste nám psali, že další fáze je na 250 blokách, takže jsme si tak na to dali pozor a předtím, než jsme prostě jakoby chtěli jít do další fáze, tak jsme prostě to takhle zastavili a teď, když budeme minovat pár bloků, tak by se nám teda měla za chviličku změnit fáze, na což jsme docela teda jakože reálně zvědaví. Maky, máš sekerku? Mám sekerku, a víš, co mě teďka napadlo. No. My jsme úplný dementi. Proč? Víš, jak jsme mohli ušetřit dřevo? Jak? Že uděláš sleby. To je pravda, ale to už je jedno. Nevadí, nicméně, když tak to uděláme teda se až potom. Ale vykopem teda pár těch bloků, aby se nám teda změnila fáze, nebo pomaličku, ale jistě se nám teda za chviličku teda ta fáze změní. Makina má sekerku, jak to může vykopat, ona spíš radši, to může má rukou. Yes, další slepice. Máme 4. To je jenom jedna? Jo, a jsem. Divný, ty kráso. No, zároveň vám tady ukážeme, jak jsme se teda změnili. Reálně, aby jsme se přiznali, my jsme ten díl lidi už jeden točili, ale nenatočilo se nám nic, takže jsme tuhle tu mapu začali točit od začátku a udělali jsme si ten island trošičku úplně totálně jinak. Takže jo, máme to tady takový trošičku úplně totálně předělaný. No, uvidíte za chviličku, Makia to teda vykope. Hej, nemáme už to mít, ty kráso. To až teďka. Přijde, že? Tý časce. Jo? Tak ne. Ještě ne? Tak hej, ještě chvíli, počkej. To je divný, protože sorry, ty už máš 241 bloků, já mám 29. No počkej, chvilku si ještě počkej. No dobře, necháme Maky tady kopat. No, třeba až bude mít ona 250 bloků, tak se toho spustí. I když si myslím, že asi ne, nebo já nevím, uvidím, ale schválně. 249, 250, stále nic? No tak nevím, to je divný. No, nicméně, abych vám to teda ukázal. Teďka to bude. Udělali jsme si to tak, že... Jinak dostali jsme grass block, lidi, my jsme to tak trochu schovali, jo, můžete si všimnout, že už my tady máme trávu skrz to, že vlastně tady. Nám tam jednou byl grass block, jedu tady jsme měli prostě dirt. Šli jsme si s Vendou dát večeři, jo, nebudem to hrát. Ano, má nám tady krásně vyrostlo. A nám to hezky rozrostlo. Takže, kdyby si chtěl, mám další grass block. Dobře, když tak to můžeme třeba, když budeme chtít přesouvat nějak ten dirt, nebo takhle. Jo, ten tady to můžeme dát tam. No, já tady to teda vymajnu a doufám, že tam teda už konečně bude teda další fáze. No, jasně, konečně další fáze, díky bohu za to. No a jo, jak jsem teda říkal, máme tady teda slepice, máme tady, kdy máme jenom slepice místo, pak tady máme teda jakože něco mezi, máme tady dvě prasata. Něco mezi. A... ono tam tak trochu odběhlo, no. No, tak troši... jo, dvě tam odběhlo. Takže pak musíme tady rozmnožit tady v tom ty prasata a tady, když vlastně počkej, čuž na to. Jo, máme The Underground fázi. A tady máme teda ovečky a dvě kravičky, které potom teda možná se tak nám tak jako podaří je rozdělit, ale to ještě nikdy jako v budoucnu. No, nicméně lidi. Samozřejmě chceme vám ještě na začátek poděkovat za tu vaší aktivitu u té minulého dílu, protože to bylo fakt skvělý. Doufám, že se vám i tenhle ten díl bude líbit, pokud chcete další pokračování, hoďte like, když tady bylo 800 likeů, bude to skvělý. A jo, samozřejmě můžete se kouknout i dole na členství, bude to paráda, když se na to třeba kouknete a třeba se podíváte na to, že v budoucnu tam třeba budou i třeba videa jako den předem, jsem tím trošku jako přemýšlel, tak se na to koukněte. Nicméně, co jsi Maky dostala? Kámen? Už máme šutr. Jo. A Maky si jde dělat krumpáč. Šutrovej. Já si možná udělám sekeru, když mi dáš kámen. No, až ho dostali teď. Vidíš, už si dodělali, takže můžeš udělat sekeru i mě. Ne, jenom sobě. Dobře. Jeden bude minovat, jeden bude kácet. Máme krásně uhlí, takže to první, co uděláme, tak osvětlíme. A jinak tady se nám teda už spawnujou teda i creeperové. Kde? No, jakože v týhletý tým. No jako i zombíci a takhle, ne? I zombíci a pavouci, co tak trochu jsme už dělali. No. Párkrátem to tady i minule jako vybouchlo, no. Jo. A vím, že vy jste nám lidi psali, ať si prej kolem toho prej uděláme nějakou klec. Aby nás jako neviděli v podstatě. Ne, aby no jako instantně prej jako se nic nezničilo. No jasný, protože seš jako zazdí, že? No, tak co takhle, kdybych udělal tu klec? No, můžeš. Já mám takový den, že první by se měli spavnout... Zombíci. Zombíci, takže ještě máme jakoby čas, než se nám tady spavnou ty creepři, takže by to mělo být celkem v cajku, hele. No já se lekla, fuj! Oveď, ne, ovečka, kravička! Kravka, super, tak počkej, jaká jí odšťouchám? Odšťouchej... Dáme jí třeba k prasatům, díky to jedno. Můžeš dát zatím k prasatům, no. Jež, tak, dobrý. A kolem toho teda uděláme, jo, takže hele, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest,
7, 8. To by mělo být snad v cajku, že by to snad nemělo nic extra zničit. No, minule ještě musíš jako do vejšky, jo. Jo, dobře, tak ještě udělám. Já jsem neměl dostatek dřeva, chápem se. Jo, jo. Takhle i tak by se ti to rozbilo. No jasně. Tak, takhle, dobrý, to by mělo podle mě snad stačit, mám jich 30. Chceš udělat ještě tu, jak to říct, fence gate? Jo. Udělám ti to tady tak. A chceš toho z jaký se nevodců třeba? Třeba. Dobře, tak tady budeš mít bránu a kdyby náhodou, tak ať nás ten creeper prostě tady nezabije. Když, počkej, jak to mám dělat tady? Tady nebude nic, ne? No, to nevadí, já budu stejně sekat. Ne, víš, jak to udělám, tak to. Takhle, jo? Když náhodou, že to asi nebylo potřeba, ale nevadí. Jo, okej. Okay. No dobrý, jak mám to teda připomínat teda sata creepera, lidi, když jak nám napište do komentářů, jestli jsme to udělali správně, já teda doufám, že ano. Protože už to teda vidím, že jsme to udělali blbě. Radši jsem ten krafťák dal úplně kam jinam, jo? Jo. Když krafťák není těžký jako udělat. To opravdu těžký není. Jinak mám 4 vajíčka, tak schválně. 1, 2, 3. Máme další. Jedna slepička. Máme další krávu. O, super. No tak dobrý, tak to můžeme má pustit. Vylez. Krávo. Čup, ven. Ona vyleze, tam bude stejnak ta. Nebo ta tráva. Říkám ven. Dobrý, už je venku. Tak jo, já se jdu dát hezky k těm prasátkům. Tak, otevřem. Doufám, že nám prasata nevylezou. Aby jsme se přiznali lidi, minule, když jsme to točili, tak to bylo šílený, protože nám všechny zvířata furt neustále utíkali. To bylo šílený. No, teďko ta kráva taky teda utíká, no, to je skvělý. No, takže byl to opravdu jako pain na to koukat furt neustále, jak nám to utíká, no. Bylo to velmi špatné. Maky, nemám udělat tu, pec? Můžeš a máš tady zombíka. Zombík, konečně. Takže minule jsme se zombíka dostali helmu, což asi tentokrát teda nedostanem. Hold, nebyli jsme hodní, takhle, nebyli jsme hodní. Dobře. Okej, máme pec, máš už nějaký iron? Je 2. Jo, tak tryčak můžeš dát potom sem. A zatím to vypajíkat nebudem, protože, no, ty už tam, že jsi tam dala sekerku. Já, že co to, jak to, že to najednou hoří. Neboj, uhlí mám jenom jedno, já jsem předtím dělala torčky. Aha. Takže uhlí tam teďka dávat nebudu, popřípadě uděláme z dřeva uhlí. Jo, pane, to je zatím zbytečný, zatím ne. Na něm bych to tam taky nedával, jinak dřevo už tady, taky, to už tady míchám, ty kráso, ne, dřevo musí. Jestli sem. Máš nějaký dirtík, tak můžeš rozrůstat naší, jakoby, tu, co se týče tady té farmy, to asi by stačilo, ale možná na tu druhou stranu bych to rozšířila, aby si tam mohl udělat další ty klícky na zvířátka. Jo, no, to by asi chtělo, nebo to chtělo by se, možná mě tak napadlo, že bychom to spíš mohli udělat ve stylu, že budeme ten dávat kobl a pak tam přes těch, kde bude místo právě pro ty slepici nebo takhle, tak tam bychom dali ten. No jasný, anebo můžeš klasikat dřevo a už jsem ti tam připravila pár těch slebů. Jasně, no tak jo, tak já použiju zatím všechno slaby. Všechno to rozkraftí na ty sleby, no prostě předtím jsme byli dementi a nenapadlo nás to hned, ale naštěstí nemáme to tak až tak velký. Jinak jo. Máme dalšího zombíka. A, 2 dokonce tam, co koukám, tak je pozabíjej, třeba z nich dostaneš nějaký věci, to by bylo fajn, co máš? Mrkev. O, skvělý, když my možná mrkev už máme, ne? Nemáme, co? Ne? Zajímavý. No tak dobrý, tak když máme mrkev, to docela čumím, že jsme zatím neměli mrkev, předtím jsme mrkve měli docela dost. No, stává se. Nevadí. Já jenom doufám, že maky nespadnu. Když tak tě, hlavně nemění nic u sebe radši. Však jako důležitého. Mám, no, sekerku. Jo, tak ta není důležitá, tu ti klidně můžu vycraftit 30krát. A nějaký dřevo samozřejmě. Je, králíci! Jo, super. No. Utekli mi mojí dírou. Teďko jeden spadnou dolů, skvělý. Ježíš, jo. Počkej, kde je? Tady je teda jeden. Tady je jeden, tady máme druhý, jo. Počkej, vem tu mrkev. Jenže ona je už tam. Má, dobrý, má mrkev. Takže, kde jsou králíci? Proč máme jenom jednoho? Hodili, můžeme si. Chápete to, lidi? A kde je ten jeden? Já nevím. Vyvodně tady ve stromě. Tak jo, pojď za mnou, zajdo. Ne, slepice, vy kam zdrháte? Já, enda farmář. Slepice, podívej. A králíci se tam ještě spawnou hodněkrát. Počkej, a kde je ten další zajda? Já nevím. Ježíš, vážně všichni spadli. No, dělali, ups. Ne, Maky, musíš tady mít prostě tu zeď. No, takhle, tady přes to můžeš, to přes to už nepřeskočej. Dobře. To by mohlo vít. I když oni možná by mohli vyskočit takhle. Ne, to by se mělo vít. Ale nesmíme dovolit, aby teda nějaký další teda utekli, protože potom se už nebudou spavnovat, to by nebylo dobrý, že jo.
No jasně. Tak, další snípky, pojď. Jeden. Další sapička malá. Takže já jdu hezky tady pozabíjet ty, co jsou venku. A že pojď. Na jeden hit, dobře. A dobrý, máme další kuřecí. Mhm, hlavně spíš zachránci tu, tuhletu krávu. Myslíš si, že už další nedostanem? No, ještě jako, my jsme předtím měli tři. Tak aspoň tuhletu si tam taky dej. Tak já bych rád, no, ale ona je taková dementní. Po tobě? Jsi blbá. Hele. Ne prase, ty jdi pryč, ti říkám, kam se cpeš? Hele, dobrý, je to tam, jsou tam. No vidíš. Jak to makina udělala tady, ne? Jak to ošefovala, aby to nemohlo utéct. No co, ty si stěžuješ, že mi to utíká, tak králíci. No vidíš to, takže, no, jak to vyřešíme? No na králíky musíš mít teda dva bloky, anebo tam uděláš fence, aby, teda fence, slep, aby neutekli. Že přes ten jeden ti vyskočej. Jasně. A ty ještě nemáš další klícku. No nemám, no, ale já spíš přemýšlím, jestli je třeba nepřemístíme, že by byly třeba někde tady. Jo, chápu, tak daleko se ti nechtějí to. No, nechce se mi to takhle dělat. A máš dirt? Oni nepotřebujou. No, já nevím. Oni nic nejedí, že jo, oni mají maximálně tu mrkev a má pak vyrostou. No, to vím, si zatím asi stačí, ne? Jo. Tak dáme tam teda ty fence, ty máme jich 22. A uděláme to tak, že teda raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, takhle. Jo, že jim uděláme ohrádku. Mhm. Tak a ještě teda jedno na to, jo. No, buď anebo dej, no. Ty půl bloky. No, on. To bude jednodušší, protože jich mám méně. Já bych ty půl bloky dala ještě jako vejš. A to vypadá takový nevkusně, Václava. Jako jak vejš? Dej tam ten jeden fans. A už mám sedm, tak to dej tam jenom jeden. Boha, no, děkuji. Nechápeš? Jo. Protože tohle nevím, jestli by ti taky nepřeskočili. Tak, to by mělo asi stačit, ne? No, doufám, že jo. A ještě radši, počkej, no dobře. Já že to tam nejdřív vykopem. Tohle je operace Z, ty vodič. No, tak schválně, hele. Králíci, už. Proč nikam nejdou? Ne, nevím. Počkej. To si děláš srandu! Ty jsi vocas. Ty jsi de... Jako já prostě to tady... Čau. No. No vidíš, máš tam dva, to ti stačí. Dobrý, to, no, já chci říct, že to stačí. Dobrý, tady tohle zabijem. Pojď sem, dej mi nožičku. Chlapče, ke mně pojď. Hele, nedal mi nic. Ani tu kůži podělanou. Ty se divíš. Dobře, tak já ještě zničím tenhle ten a dobře, jo, správně, přesně takhle jsi to měla udělat. Takže máme dva, máme tady zavřený a doufám, že nám teda nezrnou, i když možná bychom to měli udělat tak, že bychom je trošičku ještě oddali odtamtud, takže já jim to tam trošičku jako asi ještě, jak to říct, zmenším. Já ti dám i dirt, jestli nechceš. Takhle, je ten zajď, on je tady, sakra. Creeper. Dobrý, ale udělali jsme to fakt správně, takhle, ne. Ne. Ty běž odtamtuj, tam tě vidí. On kouká na mě, tak flákni do něj, no. A mě nevidí, že jo. Ty jsi přímo... Běž pryč. Než... Pič. Dobrý. Nefouchal, protože tady tebe viděl, protože jsi přímo v jeho úrovni očí. Jasně. A dám ti dirt. Nemusíš zatím, já a? Ještě... O což já spadnu za chvilku. Už to úplně vidím. Tak, můžeme tady už procházet, dobrý. Ještě tě nějak udělat tady s tím zajdou, co je v rohu, aby tam takhle nebyl, no. Nebo to necháme takhle. No, ale poraď si. Ať to nemají, no, ať to nemají tak malý zase. Tak, to mám takhle stačí zajdové. Víc nepotřebujete. To je pravda. Jinak, ale koukám, že už máme první pumpkin, nám vyrostl. Super. Takže skvělý. Za chvilku by nám teda měly vyrost i melouny, takže by to bylo být dobrý. Tady dokonce máme teda vít a... Jo, tu mrkev bych mohl teda zasadit, tak to máme tady. A jinak se nám to celkem jako daří, jako zatím pohodička. Myslím si, že to vypadá líp než minule. Myslím si taky, že to vypadá líp. A-ou, pavouci, dobře. Ty dáme úplně v pohodě. Tak. Tak jo. Dobrý, paráda. Už tam nemusíš chodit, já to vždycky vezmu odsaď. Dobře. Hele, dva irony, takže už si můžeme ještě tak udělat potom meč. Ale zatím bych na to asi jako nešahal, pak si spíš uděláme radši krumpáč, co si budem a budeme ho využívat. No, ten bude lepší, asi. Budeme ho když tak pak využívat na nějaký diamanty a podobně. Diamanty, ty myslíš si, že ti budou se spawnovat furt diamanty? No furt ne, ale potom někdy jo. No, ale to bude až za hodně, hodně dlouho. A další pavouček. Dej nám string, pane. Nedal, co? A neviděla jsem. Takže to seberu. Dobrý? Tak, co mám? Spider eye. Mám čtyři stringy. O? Mám i houbu. Super. Teda červenou. Minule jsem hned získala tu klasickou hnědou.
Aha. A teďka mám dřív tu červenou. No, tak to vůbec jako nevadí, aspoň nějaký houbičky máme. Tak já teda bych se přece, já už jsem chtěl říct, že mi potřebuji nějaký jídlo, a máme melounů teda jako strašně moc, jo. Creeper. Pozor. No. Dobrý, máš už nějaký gunpowder? Dva. Udělám si pak tintíčko. Ježiši, jen to ne, já ti dám něco teda sem. Když vlastně gunpowder se dá používat i třeba na rachejtle, tak si když tak můžeme dělat rachejtle. Jo, popřípadě jo. Jinak klidně, jestli chceš. No. Tak, tam je myslím, že pár, jo, máš tam 18 toho dirtu. Tak já bych to rozšířila tady a možná můžeš rozšířit trochu ty zvířátka. Takhle to nemají tak malý? No, ty chudinky malý. Myslíš? Dobře, tak ne. Já bych pak chtěla jakoby tímhle tím směrem ještě jednu farmičku, ty čtyři. Tak jo, to pak samozřejmě uděláme, ale potřebujeme samozřejmě víc toho dirtu. Já jsem to tam rozšířoval na té druhé straně, aby jsme právě spíš udělali nějaký místo právě pro nějaký další nový zvířata. Mm-hmm. Jako třeba, že bychom chtěli potom to rozšířit, jako že by tady byla buď třeba kráva a tamhle to měli jenom prasata, nebo jo. Nejdřív potřebujeme to jídlo. No. A hlavně samozřejmě bychom mohli teda i oddělit potom ty krávy mašurumový od těch normálních. No by bylo daleko lepší, když potom bychom třeba to tam míchali mezi sebou, že jo? Kravičko, pojď za mnou. Jsem k tebe nedostanu do hajzlu, tak běž. Víš to, že jsi tady měl blok. Jo, vím, ale já jsem třeba čekal, že jí to nevadí. Jo, mhm. Tak, kravičko, tamhle potřebujeme, aby jsi tam zašla. Běž. Venda farmář. No, teď jo, já tady se starám o zvířátka. Ne prasata, ty nepůjdeš nikam. No, staráš se o ně taky, že do nich třískáš. Protože on furt se jí za mnou. Ne, pane, žádnou bramboru ani nic takového nemám. Ty jsi tyran zvířat. Aha, počkej, teď by to šlo. Kráva už se tam uvolila, že by tam jako asi ráda jako šla. No, hele, jo, je tam. Dobrý. No, vidíš. Jednou se ti to povedlo. Jednou. Jo. Jinak máme teda, koukám, 502 bloků makina. A já mám 63 bloků makina, teda spíš jako nejvíc, furt neustále jenom tady jako kope. Jo, to jsem říkala vlastně v tom dílu, který se nám nenahrál. Tak jsem říkala, že tohle mě baví víc těžit než klasický mine, který si tvoříte v normálním světě. To je pravda, no. Tady máte ze všeho radost, tam máte kabel. Redstone, super, nic dělat redstoneovýho dělat nebudu. Kabel. Tak to ano. No, takže makinu to furt baví, protože ve stylu jakože furt neustále nacházíte nový a nový věci, jakoby, nebo nevíte, co tam budete mít příště. Jo. No, a jinak by mě zajímalo, jako co bude další teda ta fáze. My jsme teda viděli, že my příští další bude nějaká icy tundra, že by to mělo být něco ledovýho. Nebuď vepředu. Jo, jsem tady, kouká na mě. No, ale jsi daleko, že jo. Dobrý, takže na to jsem zvědavý, jestli se nám tady už budou teda spavnovat ty lišky, nebo jak to bude vypadat, a nebo co se nám teda ráně potom dál bude spavnovat, no. Počkej, jako lišky tam. Jak tam? Jako lišky v té zimě. No. Tak to si ochraň pak slepice. No to máme ochráněný, nich jsou přece v tom. Tak to musíš tak vidět, ale dvojitý. Liška ti to přeskočí. Jako to přeskočí, jo. No jasný. Jaj. No dobře, no tak já jdu rovnou udělat teda nějaký ty fence, protože to jako nechcem přece jenom. Liška ti pozabíjí kuřata všechny hned. Já vím, no já si to pamatuju tehdy, jak by tam ta liška vždycky neustále skákala do toho, já jsem byl úplně totálně naštvaný. A takový to, proč mi tam furt skáče, jako. No jo, bylo to tak, jako co si můžem. Máme pavoučky. A okej, okay, další pavoučci, slyším to. Ne, zničil za mig sekerka. Očekaj, já ho zabiju. Tak to zabij, já si to zatím vytvořím. Dobrý, tak toto si vezmu, děkuji. A já to tady to jdu obezpečit. Hezky takhle ze strany, až mi tam žádná ta liška neprojde. Jinak teda na fencu, tak ten fence taky nějak musím ale vyřešit, ne? Jaký fence? Tady ten, tak tam dám ten půl blok. Jo, nebo tam dej dvě branky. A nahoru musíš dát ještě stříčku. A nebo takhle ten půl blok, hele. No to jo, ale když tam půjdeš, pak. Tak. Dobře. Jednoduše. Kam jdeš, slepice? Ale ty lišky taky budeš muset mít za prvý ochočený, protože ochočíš mládě, pokud se nemýlím. Aha. Když je rozmnožíš, tak ta se ti jediná už nebojí. A musíš mít ty berísky. No, to bude trošku složitější, teda jako reálně nevím, jak získáme ty berísky. To teda fakt jako se přiznám... Creeper, nechoď dopředu. Jo, já tady stojím. To teda fakt s těma berískama nevím, lidi, to potom všech můžete napsat do komentářů, jak máme teda sebrat ty berísky. A třeba tady ani nebudou. Jako máky já ty lišky měl minule. Takhle. Jo, když tak vyrostl ti meloun. Oh, meloudek.
Dobrý. Ale ty slepice už bych měl mít teda asi jako zabezpečený, teda doufám. Dobře, budu ti věřit. Když tak máme ty, když tak schovávají vajíčka, dokud můžeš. Máme schovávat? No jasný, kdyby náhodou. Já to zatím teda vždycky většinou roz. No tak je teďka schovej, jo, kdyby náhodou bys to pokašlal. Já jsem chtěl říct, že rozsemenuji. Kráva, můžeš jít do háje, já chci tady zničit fence. No dobře, na fence. Tak, dobrý, takhle je to vyřešený. Já mám jedno vajco, takže myslím si, že se asi jako fajn. A potom bychom mohli udělat třeba i, že bychom si udělali hopry, anebo udělali nějakou automatickou farmu právě na ty, to bude za dlouho, máme mapu a typu, že se nám bude přendávat ta. Ta fáze? Jo. Počkej, schválně, to zkusíme. Můžu? Můžeš, no. Tak já to zničím a uvidím, co se teďko stane. Jo, hele, upgrade in a bude mít teda další fázi, no tak super. Tak to bylo dneska nějaký celkem rychlý, jakože se nám ta fáze jako rychle udělala. No, buď rád. Jo, to je celkem zajímavý, 615 bloků, kolik mám já? 66. Pěkně. Takže bude mít teda tundru a jo, tam by měl být teda už sníh a uvidíme, no. No to jsem fakt zvědavý, chtěl by to akorát teda víc těch semínek prostě, tyjo. A minule jsme měli celkem už velkou farmičku, když se to tak vezme. No měli, a teďka vlastně teď skoro nic jsme tam nedostali. Máme úplný prd teďko. Hele, šup, ať se nám udělá teďko iron, hezky tam nechám coal dělat. Tohle je už vyrostlý, ne? Není. Dobře. Právě taky jsem si to myslel minule a není. Dobrý, tak to asi takhle lidi reálně necháme. Doufejme, že se nám do příště nám trošičku jako rozšíří ta naše farma. Nějak se o to jako pokusíme, že bychom to tady teda asi zase nechali jen tak jako růst. A uvidíme, co se reálně bude dít dál, takže asi tak. Uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a jdeme na ty lišky příště. Tak zatím. Čus.